Hezký dobrý večer, začíná zábavná soutěžní hra, která má dvě mezihry a tři hrací kola pro čtyři smíšené dvojice a pět desítek diváků. Začíná šest ran do klobouku. I osmé pokračování budou zde ve studiu na Kavčích horách sledovat diváci. Jejich pět desítek a přijeli k nám s Příbrami. Jsou to zaměstnanci koncernového výpočetního střediska československého uranového průmyslu. Dobrý večer. Na naší bílé buřince je už sedm podpisů. Dnes k ním přibude podpis osmý. A kdo se podepíše, o tom se rozhodne mezi dnešními osmi soupeři. Kdo to bude? Nejprve dovolte, abych vám představil ty, které budou reprezentovat něžné pohlaví. Přicházejí Irina Kačírková, Ljuba Krbová, Zuzana Buriánová a Eva Pilarová. Proti ním nastoupí čtyři muži. Máme tady čtyři kartičky, na nichž je napsán název našeho pořadu. Šest ran do klobouku. A pomocí názvu našeho pořadu také dnes večer vylosujeme složení dnešních soutěžních dvojic. Takže dovolte, abych pozval dnešní soutěžící muže. Petr Nárožný. Vladimír Dlouhý. Josef Dvořák a Karel Černo. Posaďte se. Ukažte nám, co jste si vylosovali. Ran klobouku do šest. Myslím, že by se vám doma tento název nelíbil. Buďte tak laskaví, přesedněte si tak, aby název byl správný. To znamená šest ran do klobouku. Josef Dvořák vylosoval to správné, tu správnou kartičku, takže teď už máme šest ran do klobouku a tím také máme rozlosovány dnešní soutěžní páry. Vaše partnerky sedí proti vám. No a nám nezbývá nic jiného, než pozvat první dva soutěžní páry, aby byli tak laskavi a přijmuli místo u našeho velkého klobouku. Pár číslo jedna a pár číslo dvě. Takže, Zuzana Burianová a Josef Dvořák, Eva Pilarová a Vladimír Dlouhý. A co pro vás dnes večer je připraveno pro prvé kolo? Že to je šest otázek, to víte, že jsou spíše nevážné než vážné, to víte také, že vaším úkolem je správně hádat a pokládat takové otázky svým soupeřům, aby oni je neuhádli. Takže přečteme si otázky. K čemu ve starověku sloužila klepshydra? Co je to čertí tabák? Kolik stromů je na Národní třídě v Praze? Teď mě napadá, že jsem tam v životě nebyl. Co je to akbaršach? Co znamená úsloví hodiny jdou po cakovsku? A co je to baštonáda? No to... V podstatě zodpovězený už. Šest otázek a já poprosím dvojici Vladimír Dlouhý a Eva Pilarová, aby svým soupeřům vybrali otázku prvou. Cokoliv. Řekli nám, jaké číslo. No tak já bych se přiklonila k té čtvrté otázce. Co je to akbaršach? Tak co je to akbaršach? Pro buď horta. To je to jméno perského panovníka ze 16. století pokořitele Mezopotámie, nebo je to velký indický diamant, a nebo arabský plnokrevník. Akbarša. Co říkáte, co to může být? Já nevím, Pepo, typni si radši. Já bych si typ to první. Co říkáte, to je vaše odpověď, ano? Dohodli jste se? No. Prosím, klobouk. Klobouk říká, že nemá. To je porucha nějaká možná, ne? Není to rozbitý? Akbarša je velký indický diamant. Míček mají vaši soupeři, vy ovšem pokládáte otázku. A už jsme byli blízko, ale... O to o jednu vedle akorát. Tak kterou otázku vyberete? No, tak řekni tu první. Tak nám se líbí ta první a sice, k čemu ve starověku sloužila klepshydra? Tak k čemu sloužila? K měření času, líbí se vám to? Nebo ke zpestření jídelníčku, také se na to moc nelíbí. K pohonu mlýnského soukolí.
tři možnosti. Jen jedna z nich je správná. Která, co říkáte? Zkuste to, já se bojím, že ne, bych ne, to ne, já myslím, že vy. Tohle nechám na vás. Krásně. Dvojku. Dobře. Říkáte zpestření jídelníčku. Nemáte pravdu? K měření času, neboť to byly vodní hodiny a čas se měřil podle množství nateklé vody. No a otázku? Tak. Josef Dvořák už je připraven? Přes to jídlo. Co je to baštonáda? Co je to baštonáda? Šestka. Otázka číslo 6. Baštonáda je buď pokrm převážně ze skopového masa, nebo je to orientální výraz pro výprask, a nebo výraz pro hromadnou dělostřeleckou palbu. Baštonáda. Pokrm převážně ze skopového masa, orientální výraz pro výprask a výraz pro hromadnou dělostřeleckou palbu. Tak co? Sakra, že já byl na vojně, ale to jsem... Baštonáda. Takže by se říkalo pal z kanonu. Ty nejsi zatížená ničím, Zuzanko. Tak já tentokrát to vemu na sebe, abych byla pro tu dvojku. A máte pravdu, je to orientální výraz pro výprask? Je na vás, abyste vybrali soupeřům otázku. Vybírejte bedlivě, máte dva míčky. Pokud vaši soupeři odpoví nesprávně, získáte míček třetí. Co to tam může? Ale to by zajímalo i mě. Co je to čertí tabák? Co je to čertí tabák? Tak teď pozor. Čertí tabák je buď název houby píchavky, nebo druh silného tabáku, a nebo název pohádky od Boženy Němcové. Čertí tabák. To řekněte vy, teďko, já už jsem se jednou. Tak my si myslíme, že by to mohla být ta houba. Houba. Ano, správně. No a otázka, kterou teď vyberete, rozhodne, protože míček už může putovat jen na jednu či na druhou stranu. Pátá otázka. Co znamená úsloví hodiny jdou po Cakovsku? Tak tato otázka rozhodne. Skutečně dobrý tohle. Tak, znamená to, že hodiny jdou, jak chtějí. To je za prvé. Za druhé, že jdou přesně. A za třetí, nejdou vůbec. Jdou, jak chtějí, jdou přesně, nejdou vůbec. Která z těchto tří variant je správná? Jak chtějí, to jdou šejdrem, ne? Šejdrem. Šejdrem po Cakovsku. Tak co? Co myslíš? Já nevím, já bych byla pro tu třetí. Myslíš pro tu třetí? No tak to dáme podle tebe. Třetí. Neděláte dobře? Jdou, jak chtějí, jdou po Cakovsku. Šejdrem, že jo? Je mi to líto. Tady už máme tři míčky a to jsou také naši první semifinalisté. Děkuji vám, můžete se vrátit. Děkuji. Zpět na svá místa. A já prosím zbývající dva soutěžní páry, aby byli tak laskavi a přijali místo u našeho klobouku. Klobouk. My tácky potřebujeme na míčky. Výborně. Takže dvojice už jsou připraveny. Po levici Irina Kačírková a Karel Černoch. Po pravici Ljuba Krbová a Petr Nárožný. Dostali jste naše nabídkové lístky. Já vám přečtu otázky druhého soutěžního kola. Kam zamíříte, hodláte-li trávit dovolenou ve Frahelži? Co je to šáší? Co znamená sambucus nigra? Co je to pagát? Co značí lidové pořekadlo Markéta hodila srb do žita? A co je to kopštos? To je tedy šestice otázek, z nich si budete vybírat otázky pro své soupeře. A já poprosím dvojici po mé levici. My. To jsme my. To jste vy. Tak my jsme se dohodli. Dáme to. Dáme tu. To kam zamíříte, hodláte-li trávit dovolenou? Frahelží. Ve Frahelží. Tak kam zamíříte? Tak můžete zamířit na Jadran. Můžete zamířit do jižních Čech. A můžete zamířit na moravské Slovácko. Jižní Čechy. No je to ta dvojka do jižních
Je to dvojka, je to dvojka. Jižní Čechy jsou dvojka. Oni to věděli. Je to obec ležící 9 kilometrů od Veselí nad Lužnicí směrem k Třeboni. Máte první míček. Prosím, kdybyste mi tak laskavě a vybrali otázku pro své soupeře. To je tak pěkný. Co je to šáší? Co je to šáší? Nabídnu tři možné varianty. Moravský chrastí, to může být. Může to být název pro malého komika. A může to být zvláštní druh šachové hry. Šáší. To bude asi to první, že zkusíme to. My jsme vzácně zajedno úplně chybně, ano. Že to je to první. První. Máte pravdu. A kterou otázku vyberete? Tak. No, my bychom se přikláněli k tomu. On mluví jako soudu. Stejně naklonění. Stejně na trojku Sambucus nigra. Ano, má to něco společného s mým jménem, nebo co? Sambucus nigra. Určitě. Tak co to je Sambucus nigra? Může to být původní označení brazilské samby. Nebo botanický název pro černý bez. A nebo bambusový prut rybářů na Nigeru. Dvojka. Dvojka říkáte. Opět hádáme správně. Ano, je to botanický název pro černý bez. Máte druhý míček, vybíráte otázku a opět bedlivě. Jsem rád, že jsme nehráli proti sobě. Je ztracený. Tak prosím. Ta štyrka je krásná. Já se nejdřív myslím, že to ten stařeček pagáč, ale on je to, co je to pagát? Štyřka. Co je to pagát? Tak pagát. No, tak. Může být druh moravských tvarohových koláčů. Nebo pagáč. Rozstříhaný provázek. Špagát. A nebo nejnižší taroková karta. Koláče, provázek, karta. Ne, Karel, ale já si myslím, že to bude asi... To jsem teď ztracena. To je ta věnička. Ta věnička, pagát. To je pagáč, ten moravský koláč. No, pagáč. Jsou pagáče. To je lidový vypraveč. Ale na Rožní nás umyslně máte, všimněte si toho. To se smí přijde, pardon, já ještě dělám takovou taktickou věc. Ještě jednou bychom prosili ty... Ano, koláče, provázek, karta. Koláče, provázek, karta. Já myslím, že úplně správně to rozstříhaný lidový vypraveč. A jak nás máte? Dobře, tak dáme tu... My se přikláníme ke kartě. Trojka. Ke kartě. Máte pravdu. Je to nejnižší taroková karta. A teď vybírejte otázku. Je to co, je to? No to já myslím, že to... Ne, to budem vědět. Ne, pardon. To už je poslední otázka, ne. Protože k další už to nevíte. Co neví ten Nárožný, pro boha, co neví Nárožný? To nevíme opravdu do. To bude vědět, to bude určitě vědět. To je jenom souhr náhod, tohleto. To bude taky vědět, tohle nám. Ovšem jednu z těch dvou otázek, které vám zbývají, to znamená... Ježíš, tak on bude vědět obojí. Markéta a Kopštos musíte vybrat. Ano, on bude vědět obojí. Není tomu tak. Tak musíme mu dát ten Kopštos. Musíme mu dát Kopštos. Ano, já jsem... Šestka. Šestka. Tak co to je Kopštos? Buď to nedovolený zákrok při rugby. Nebo je to kulečníkový úder, a nebo je to způsob silážování krmné kukuřice. Dvojka. To znamená kulečníkový úder, máte pravdu? Máte pravdu a třetí míček a to jsou naši druzí semifinalisté. Děkuji vám, opět se můžete vrátit zpět na své střídačky. A nás už teď čeká první mezihra, úkol pro diváky zde ve studiu. Ještě ovšem dříve, než vám ten úkol položím, zkontrolujte si, máte kloboučky. Máte kloboučky, ukažte, všichni máte kloboučky. Ano, zatím si je nechte na klíně, protože teď uslyšíte písničku, která má název Chtěl bych zas tvoji snídani a tuto písničku zpívá Karel Černoch.
jsem sám vedle zbyl prázdný polštář, z něj tvá vůně málem šla pít. To víš, spal bych dál, ale tvůj hlas mě zval, chtěl bych zas tvojí snídaní mít. Jen chléb, máslo, džem, čaj byl horký, já vylít, jak vrabčáci z hnízd. Jak vích v hlavě ráj, i když spálil mě čaj, chtěl bych zas tvoji snídaní jíst. Pak tu rozchod byl jen dík náhodám, a nikdo nás už neodá, lásko zprázdním. Jsi možná dál jak počasí, a ten tvůj žár dál zápasí s tvou bázní. Čas šel, jsem jak vůz mírně jetý, a v týle pruh od bílých kříd. Čert ví, kde se vzal, já bych žáčkem byl dál, chtěl bych zas tvojí snídaní mít. Pak tu rozchod byl jen dík náhodám, a nikdo nás už neodá, lásko zprázdním. Jsi možná dál jak počasí, a ten tvůj žár dál zápasí s tvou bázní. Ano, váš potlesk patřil Karlu Černochovi a teď už si posaďte kloboučky na hlavu. A dávejte dobrý pozor. Objevilo se v písnice nějaké slovo, které zároveň znamená vojenský povel? Co říkáte? Kdo se domníváte, že ano, nechte na hlavě. Kdo se domníváte, že ne, smekněte. Prosím, odpovězte teď. Tak toto je odpověď žen, toto je odpověď mužů. Já se vás zeptám, jaké to bylo slovo? Nevíte? Ano, rozchod, výborně. Můžete si zatleskat. No a než budete hrát o kloboučky, vy, co se špatně hádali, odevzdáte asistentkám, pochopitelně. A než budeme hrát o kloboučky, které vám zbyly a jich dost, jak vidím, tak si zahrajeme semifinále. Prosím, semifinalisty, buďte tak laskaví, posaďte se. A podíváme se na 10 semifinálových otázek. Ještě otázky pro muže a pro ženy. A otázky jsou tyto. Co je to gigula? Kolikrát za rok se měl podle doporučení lékaře koupat Ludvík 14. Co je to bankocetle? Co znamená, když někdo hoří do kalupu? Co je to babí list? Co původně označovalo slovo moldánky? Co je to kozoprsk? Čemu se říká čumbrk? Co je to pipla osmahlá? A k čemu sloužil dichlodifenyl trichlor metylmetan? Tak, to je tedy 10 otázek, z nichž si budete vybírat otázky pro své soupeře. Teď už nemusíte šetřit svého bývalého partnera. Můžete si pokládat otázky muži vzájemně, ženy vzájemně. Teď už to záleží čistě jenom na vás, komu budete chtít otázku položit. A první otázku pokládá Eva Pilarová. Já bych se zeptala Petra,
Otázka číslo 9. Co je to pytla osmahlá? Tak Petře. Opička z Bornea, housenka z povodí Amazonky, anebo vzácná květina? Pytla osmahlá. To jsem ještě tam nic. Třetí. Třetí, vzácná květina. Ano, správně. To je málo. Ljubo, vybíráte otázku? Tak, já bych se zeptala Mirka, co to je čumbrk? Tak co to může být čumbrk? Čemu se říká čumbrk? Může se tak říkat lopuchovému plodu, nebo barevnému husímu peří, a nebo udivenému turistovi. Čumbrk. Ty chceš získat kuličku, viď? Ale je to turista. To jednička to je. Určitě. Lopuchový plot, ano, správně. A otázku vybírá Petr Nárožní. No. Kterou? Já to lubě oplatím, co je to kozoprsk? Kozoprsk může být staročeský název pro měsíc listopad. Nebo lidové označení pro malý motocykl. A nebo vzteklý kozel. Snad to nebude chyták. Lidové označení pro malý motocykl. A to třetí je vzteklý kozel. Vzteklý kozel, ano. Tak co to bude? Listopad, motocykl, malý ten... A kozel. A on to bude ten listopad. Úplně, úplně nepravděpodobný. Bravo. Vladimír. Já bych se zeptal paní Pilarovi na tu desítku. Já bych to přečetl, já to asi nepřečtu. Já se to ještě jednou pokusím. K čemu sloužil dichlodifenyl trichlor metylmetan? Tak buď to k hubení hmyzu, nebo ke hnojení rajských jablíček, anebo k ochrannému postřiku stromů. K čemu sloužil? Ještě jednou? K hubení hmyzu. Ne, ona myslela přečíst ten návod. Ke hnojení rajských jablíček, k ochrannému postřiku. Tedy k čemu sloužil dichlodifenyl trichlor metylmetan? Já myslím, že to bylo k tomu postřiku stromu. Nemáte pravdu? Nemáte pravdu? DDT, ano. K hubení hmyzu. Vladimír získává pátý míček už. Eva Pilarová vybírá otázku. Tak prosím. A komu? Tak já pět míčků má Vladimír Dlouhý, Petr Nárožní má čtyři, čtyři míčky má Ljuba Krbová. Obrátím se opět na Petra. Ano. Co znamená, když někdo hoří do kalupu? No, tak buď to znamená, že hubne, nebo že pospíchá, a nebo že hasí žízeň. Hoří do kalupu. No, kalup jako pospíchá, hoří zase, že má žízeň. No. Pospíchá do hospody. To... Já bych řekl jako, že spěchá. To nevím, jestli je to dvojka, nebo co to je. Ano, pospíchá dvojka. Ne? No, chyba. Hubne, a říká se tak na Pelhřimovsku. Eva Pilarová má čtvrtý míček a Ljuba Krbová vybírá otázku. Já bych se zeptala, kolikrát... Ne, co je to gigula? To je krásná otázka. Evy bych se otázka zeptala. Otázka číslo. Takže Evičko, gigula je buď krajový název Lysé hory, nebo je to název pro obra, a nebo jméno římského císaře. Gigula. Lysá hora to není obr, to nebyl teda císař. Je to název pro obra. Název pro obra. Nemáte pravdu, je to krajový název Lysé hory. Já jsem to viděl. Pátý míček má Ljuba Krbová.
A otázku vybírá Petr Nárožný. No, já bych se zeptal tadyhle vládě, aby jsme to trošku změnili. Co původně označovalo slovo moldánky? Moldánky, no tak se to označovalo. Je to šestka. Ano, šestka. Krajové označení pro plačky, nebo místo určené pro řešení rodinných pří, anebo primitivní hudební pastýřský nástroj. Moldánky. To musí být to trojka. Trojka. Ano, správná odpověď. A teď dobrý pozor, budeme počítat. 2, 4, 6 míčku, toto je náš první finalista. Ano, Vláďo. A protože Vladimír má už 6 míčku, tak vypadává ze hry a otázku pokládá Eva Pilarová. 4, 4, 5 Kterou? Tak já bych se zeptala Luby, co je to babí list? Co je to babí list? Posaďte ještě. Tak co to je babí list? Buď to je to jitrocel, nebo druh koření, a nebo děkovný dopis krokových dcer Bivojovi. To trojka je hezká, ale asi to nebude. No babí list, to musí být nějaký koření. Říkáte koření. A pak to první bylo co? Jitrocel, koření, děkovný dopis. Musíte odpovědět. Bez nápovědi Karla Černocha. Oni mě odpovídají ten dopis. Ale ne, já si myslím, že je to koření. Koření. Nemáte pravdu. Je to jitrocel, ano. A Eva Pilarová má už 5. míček, vy máte také 5. Petr Nárožný má míčky 4. Vy ovšem vybíráte otázku. Tak já bych se teda zeptala, kolikrát za rok se směl podle doporučení lékaře koupat Ludvík 14. A zeptala bych se opět Evy. Takže dávejte dobrý pozor. Buď to lékař mu koupel nedoporučoval, nebo mu doporučoval, ale pouze 2x do roka, anebo 12x do roka, to znamená 1x měsíčně. Tak co říkáte? 2x do roka. A máte pravdu? Bravo, je to tady. Nejen, že máte pravdu, ale máte i 6 míček. A toto jsou naši 2 finalisté, Eva Pilarová a Vladimír Dlouhý. S vámi se setkáme za malou chvíli. Nejprve ovšem, Evičko, já vám podržím ten tácek, protože vás teďko stejně čeká písnička. A já jenom prozradím, že ta písnička má název Pořád stejně já. Zpívá Eva Pilarová. Jsou chvíle, kdy to móda žádá, dlouhý vlas krátí na mikáda. Já s tím jí málo se s ní hádám, jsem to pořád stejně já. Čavarava, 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 vlas krátí na vykáda, já s tím jí málo se s ní hádám. Móda jde dál, já svět ráda si dám. Do léta a svět dýchá vítem, já říkám tónu z úst mi lítej. Zpívám, co zpívám, však to víte, jsem to pořád stejně já. Prosím
opět si posaďte kloboučky na hlavy a dávejte dobrý pozor. Slyšeli jste, že v písnice Eva Pilarová zpívala o tom, že se hádá s módou. Teď dávejte dobrý pozor. Kdo si myslíte, že se s ní hádá stále, nechte na hlavě. Kdo si ovšem myslíte, že se s ní hádá málo, smekněte. Prosím, odpovězte teď. Tak odpověď mužů. Říkáte, že se s ní hádá málo, ano. Odpověď žen. Necháváte kloboučky, jeden klobouček. Dole. Je mi líto. Dva muži smekli, jedna žena smekla, to jsou správné odpovědi, protože Eva Pilarová zpívá o tom, že se s módou málo hádá, vy ostatní odevzdejte klobouky. No a nás už teď čeká finále. Zde na této straně nastoupí Eva Pilarová, která bude hájit barvy žen a pokud zvítězí, ženy získávají symbol našeho pořadu, panáčka v klobouku. Barvy mužů bude hájit Vladimír Dlouhý, pokud zvítězí on, tohoto panáčka získávají muži. Takže já vám popojedu s kloboukem. Jenom tady trochu upravíme. Tak, jste připraveni. Klobouček už jede dopředu. Tak. Co vás čeká, to už víte, máte 6 stran do klobouku. Eva Pilarová má tu polovinu klobouku, která je vzdálenější od ní. Vzdálenější polovinu má také Vladimír Dlouhý. První hod Eva Pilarová, prosím. Vladimír. Tleskal Petr Nárožný. Vedle. Vedle. Zásah. Ještě nic není ztraceno, jak vidíte. Vyrovnáno 1-1. 2-1 zvyšuje Vladimír Dlouhý. To bylo trochu vedle. Vladimír. Také zásah. To je ovšem bod pro Vladimíra. Vlastně. Vladimír chtěl patrně oplatit, ale nepodařilo se. Takže Evo. A poslední míček, který už nemůže nic zkazit, jen skorigovat skore. Tady je to všechno už více než jasné. Vítězem 8. pokračování pořadu 6 stran do klobouku se stává Vladimír Dlouhý. A já ho poprosím o autogram naši bílou buřinku. Najdeme si místo asi sem někam. Já ten klobouk podržím. Ano, děkuji. Takže toto je podpis vítěze 8. pokračování pořadu 6 ran do klobouku. S ním a spolu s dalšími vítězi předcházejících 7 kol, se sejdeme v příštím pořadu. A do té doby naschledanou.